Dneska si ukážeme můj server. Pojede 13.4.2013, což je zítra. Víte se, protože pojede od 3 hodin. Můžete tam udělat samé pí a začít tam vás přistupil já a Matrasa. Tohle počet, já vám to ukážu. Vy, když si to vyhrajete, tak dáte spawn a budete si set. Máte tam, když se přihlásíte, to budete mít set tohle. Bez hodí předu. Potom proběhnete a tady bude arena. Když budete sem a vidíte vám torč, ten TNTčko a diamant. Potom máte tam tak zapálíte samozřejmě vy, nebudete mít rádi. A tam máme ještě máte kilometr, máte tady tyto povolení, máte tady povolení čtyřky, což je vlastně povedle. A ještě chvíli, že nebudete mít povedle, ale když se objevíte povedle, tak tam vidíte, tak se vám automaticky tam dají meče a takové. Takže ještě chci vám to říct, představím, že tohle video je taky podle a opisu videa ještě tohle server je jste mi na hamačku a tenhle server můžete mít IP opisu videa a tak, dneska budu teď. Takže jsem zpátky a ještě budete potřebovat třeba, jak si říkám, jo, je líp, je budete mít den, takže jsem zpátky si hekle. Takže já jsem dám vytvářit velký den, vy budete mít pouze napsaný IP, tam budete mít napsaný to IPčko tohoto serveru, a nebudete mi napsat, že když tam budete mi napsat, co se zavedete, budete tam edit, protože máte tyhle edit, tam budete mi napsaný jméno, vy tam máte jméno, potom tam napíšete, potom tam napíšete heslo, tam budete napsaný, a potom tam napíšete IP, takhle. A na hamačce tohle nemůžu nahrát, což je škoda. A možná, teďka si, že bych se chtěla si ho udělat ten. A můžete nemuseli mít hamačku. Teďka si to, jste na server a hamačku, tak si ho udělejte. Můžu tam mít asi popis, kde bych tam jasně návod, ale možná, že tam řeším jasně asi 2 minuty, jako zapíšu to fakt. Ne, tak já se s vámi loučím a